Tak, další část Gabriela Knighta jedničky remake edice nás teda přivádí do knihkupectví svatého Jiřího, kdy začíná druhý den. Jsme teda v prvním dni prošli policejní stanici a místo činu. A na místě činu jsme našli tady tu šupinu hada, která byla velice podezřelá. No, máme tady noviny z dnešního rána, takže si je přečteme. Today's newspaper is on the counter. Times dated June 19th, 1993. A front page article describes the most recent of the Voodoo Nejnovější Voodoo vražda. Gabriel scans it but learns nothing new. The article reiterates that the voodoo aspect of the crime is faked. Gabriel shivers. It looked real enough to him. Elsewhere, there's an article about the history of Jackson Square, called the Plaza d'Armes under French rule. It was used for executions, firing squads, hangings, even impalements and breaking on the wheel. Yikes! Of course, these days, it's mostly a hangout for tourists, street musicians, and local artists. Gabriel also scans the Aquarius horoscope for the day. Chances of a dark star rising on this day. Do not trust your instincts. I feel a dark star rising, all right. Tak noviny se snaží z té kauzy voodoo vražd udělat úplně normální vraždy, což je u novin běžná praxe, že ten Gabriel má jasný pocit, že za vraždami stojí nějaké nadpřirozené nebo okultní síly. Sobota 19. června 1993. Procházka po Jacksonově náměstí. Turisté i obyvatelé milují Jacksonovo náměstí. Park ve francouzské čtvrti, který přináší všem lidem potěšení. Je to místečko oddechu před teplem, piknikových obědů, skvělé místo na venčení pejsků, nebo zde můžete sledovat při práci místní umělce. Také si můžete lehnout na trávu a zaposlouchat se do svatých v podání typických místních skupin, následníky tradičního noula stylu. A to každý den v týdnu. Málo kdo ví, že historie Jacksonova náměstí je krvavá. Tehdy nazývané La Plaza d'Armes, francouzský název, bylo pod francouzskou nadvládou a konaly se zde popravy různého typu. Oběšování, odstřelování a dokonce natahování na kole. Je to memento, že temná stránka New Orleans není zase tak vzdálená. Jinak tady je teda ten horoskop, vodnář. Dnes máte šanci vidět svou temnou hvězdu stoupat. Nevěřte svým instinktům. OK. Takže noviny můžeme zavřít. Já bych se teda ještě s dovolením podíval tady do knihy deníku. Co nám říkal první den. Tady to víme teda. Moment. Tělo na místě činu u jezera Pontchartrain vypadá příšerně. Další chudák s vytrženým srdcem. Musí tady být nějaké stopy, které bych mohl najít. Něco pro svoji knihu, jo, to říkal vlastně, když tam byl na tom místě činu. Zemřel jsem a dostal se do nebe. Malia Gedeová je nejkrásnější ženou v Louisianě. Musím ji znovu vidět. Jakou výmluvu bych si měl najít? Něco vymyslím. Jo, pak řekl Grace, že ji potřebuje kvůli případu voodoo vražd. Našel jsem hadí šupinu na místě činu u jezera Pontchartrain.
Není to nic moc, ale snad to bude důležité. Kdybych přišel na to, z jakého hada pochází a komu ten had patří, představ si ten titulek. To by bylo něco, s čím by mohl pracovat i můj líný agent. Řeč je asi omouzlím. Den 2. 8 nocí s noční můrou za sebou, ale na obzoru vidím světlý bod. Mám adresu na Málii Gedeovou, což znamená, že jsem jen pár hodin od toho, abych ji zase viděl. Vrr. Musím se jí přece zeptat na to jezero. Byl bych nedbalý autor, kdybych to neudělal. To mi připomíná, že bych se měl zastavit za mouzlím a přimět ho, aby mi vyklopil vše, co ví. No jo. To teda bychom měli. Ale v první řadě, pokud máme tady s Grace, Got a minute, Grace? What's up? pokecáme s Gracie, ale vypadá to, že tady nemáme moc co řešit. Zkusíme teda voodoo vraždy ještě znovu. What do you know about the Voodoo murders? You won't get far questioning me about it, Sherlock. Voodoo. What do you know about Voodoo? I've told you all I know. Sorry I can't be more help. New Orleans. What can you tell me about New Orleans? I've only been here 2 months, but I love it. It's so much more alive than any place I've been. It feels like anything's possible here. Jen tak si popovídat. Keep 'em busy? Not really. If you need any research done, let me know. What else can you tell me? You're the native. Jen tak si popovídat. Seen an Viděl jsi nějaký I dobrý saw film? a great documentary last night on pyramid excavations. Viděla dokument o pyramidových vykopávkách. dark places that haven't been touched in centuries? Sounds right up your alley. Well, it did help me gain a better understanding of your mind. Did I ever tell you that you're actually quite attractive? Be still, my heart. Had any customers lately? No, but I'm sure you have. You know, you really should get out more. But then who'd take care of St. George's? Me? Me. Exactly. Exactly. Nic, OK, jdeme odsaď. Půjdeme odsaď. Ani nevím, jestli jsme si dopili kávičku, ale I've got some things I need to do. Good luck. odfrčíme. Odfrčíme do muzea Voodoo. Welcome, my friend. Oh. Hello. I am the proprietor, Dr. John. If you have any questions, I would be happy to assist. Great. My name is Knight, and I'll probably take you up on that. Páni, působivé. No, máme tady zase spoustu věcí, takže se tady porozhlídneme. Můžeme začít tady odleva pičem. A leather whip hangs from a peg on the wall. Oh, hurt me. Kožený pič, ubliž mi. A leather whip. Oh, hurt me. Svatyně. The Voodoo shrine is filled with items that both fascinate Gabriel and also make his skin crawl. Páni. Černá svíčka. They lend a certain psychotic ambiance, no? Kříž. Will that look sacrilegious? Lepka. Wonder who that poor bastard was. Plagát. Už takhle. Magenta Moonbeam. Voodoo Inn. Znovu plagát. Tentokrát ruka.
A flyer Vzali jsme si leták. advertising Magenta Moonbeam, a local voodooienne. Her parlor is on the corner of Orleans and Dauphine. Máme kontakt na nějakou Magentii. Magentie. No, třeba nám poradí s něčím, co budeme potřebovat vědět později. Magentie. Rakev. This coffin is so small. Panenka Voodoo. It wouldn't be much of a voodoo museum without a voodoo doll. Víno. A waste of some perfectly good wine, if you ask me. To je asi tím pádem This coffin is so small. všechno. Malá rakev znamená malá mrtvola. Vypadá to jak pro nějaký malý dítě, tyjo. No nic. Půjdeme tady z toho obrázku. A mrkneme na spínač. It's an electrical Elektrický switch. spínač. Že bychom tam něco vypli? What does this do? Turn that thing off. Aha, zapíná to větrák. Oh, sorry. Sorry. We have air conditioning, you see. Yeah, I see. No, zkusíme tady pokecat s bubeníkem, nebo nejdřív se na ně A podíváme. street drummer has settled outside the museum. Jo, jasně, on je vlastně jako za oknem. Gabriel can't do anything with the drummer on the street. Lepka, svíčky. Reminds me of a book critic for the New York Times. Reminds me of a book critic for the New York Times. Připomíná mu jednoho knižního kritika z New Orleans. Looks like Jack Nicholson. Jack Nicholson taky teda. Tak, svíčky. Flickering candles lend an appropriately spooky atmosphere to the museum. A polající svíčky dodávají místu velice strašidelnou atmosféru. Flickering candles lend an appropriately spooky atmosphere to the museum. No, pak tady máme nůž. Something about the shape of that knife gives Gabriel the creeps. Zdá se, že to je ve tvaru. Yeah, right. I'd probably cut my own head off with that thing. Ve tvaru hada, ne? Gabriel doesn't want anything to do with that knife. Fajné. Obraz. That must be Marie Laveau. Marie Laveauová. That must Tak to nevím, kde je vlajky. Sloupiště. An authentic looking pole marks the center of the room. Authentic what? Gabriel isn't sure. Sloup. The pole is solidly connected to the floor. Sloup je pevně spojen s podlahou. Zeď. The back wall displays various voodoo items, such as offerings of fruits to the voodoo deities. Even if that were for sale, Gabriel couldn't afford it. Spousta zajímavých věcí, spousta kýčů a spousta podivných artefaktů. Koření na kořen přání. An official voodoo wishing stump. Rub it and make a wish, a card says. Funny, I say the same thing to women. Tak, jdeme tam s tím jak zamíchat. I wish Molly and Getty were mine forever. Really, I mean it. What was that? Oh, nothing. Něco si přál. Přál si, aby kočka z auta předchozího dne byla jenom jeho. Boha, aby se mu to nesplnilo. Large, elaborate drums occupy a corner of the museum. Please, do not touch the drums. They are authentic. Authentic what? Drums. Do not touch them. No, takže jste jistý, hledání, ale tady ještě nějaký hádek. A very large, very formidable looking snake is secured in a plexiglass cage. Že by hadi taky patřili k voodoo artefaktům. The python is quite dangerous. I would stay back if I were you. Thanks for the advice. Jo. The snake is too far away. Ale
Vzali jsme jeden leták, který máme ještě týkev. A beaded gourd is on display. A poslední, co nám asi zbývá, je tady pokecat s tím milým mužem v bílém. Could I ask you a few questions? That is why I am here. Doktorem Johnem. Voodoo. What can you tell me about voodoo? Historical voodoo, or the voodoo currently practiced in the city? Voodoo vraždy, nebo když jsme dělat historické voodoo. Tell me about historical voodoo. Very well. I will start at the beginning, Mr. Knight, and will go on from there at your prompting. Sounds good. As you may know, voodoo is a grassroots religion, formed by the mixing together of many different African tribal religions and Anglo religions, such as Catholicism or Protestantism. In other words, it is a religion born of the African slave trade. But African slaves were imported not only by the United States, but also into the West Indies, with the French and Spanish ran plantation islands. Prior to 1803, the New Orleans area was owned by France. The French Creole in those days owned many African slaves. But the Creole did not permit their slaves to gather, giving no chance for voodoo to breed here natively. The Creole also knew enough about the corrupted pagan practices of the West Indies slaves to ban the importings of slaves from that region. Takže i New Orleans zdá se má bohatou voodoo historii. Co nám řekneš ještě? So, how did voodoo come to New Orleans? After the Louisiana Purchase, American legislators relaxed regulations. Slaves were permitted to gather. The Americans also removed the ban on West Indies slaves. Around the same time, a slave revolt occurred in Santo Domingo, what is now Haiti. Between the lifting of the ban and the Haitian revolt, West Indies slaves began pouring into New Orleans. Some of them were free people of color, freed or escaped slaves. Some came with their white owners who were fleeing from the revolt. And what happened when the West Indies slaves got here? They brought voodoo with them. The native slaves were more than enthusiastic about embracing it. It gave them power, Mr. Knight, if only in the form of a communal bond. Among the first meeting places were the Bayou St. John and the shore of Lake Pontchartrain. The early voodoos were heavy snake worshippers, worshipping the one they called the Great Zombie. Takže zdá se, že to jezero místo včerejší vraždy má nějakou spojitost s voodoo v téhle oblasti. Tell me more about historical voodoo. By 1817, the voodoo activities were beginning to cause fear among the white slave owners. An ordinance was passed to forbid slave gatherings except in designated public areas at designated times. The time was Sunday afternoons, and the place, Congo Square. The slaves and free people of color gathered to dance simulations of their voodoo dances, right in sight of Creole society. Of course, they also continued to meet in private for the real thing. Tell me more about historical voodoo. There were a variety of kings and queens at first, voodoo priests and priestesses. But from about 1830, a single power emerged. This was a voodoo queen named Marie Laveau. Marie Laveau ruled voodoo in New Orleans for many years. Takže Marie Laveau, myslím, že to je ta ženská z toho obrazu tady v té místnosti. Tell me about Marie Laveau. There were actually two Marie Laveaus, mother and daughter. Most people thought they were the same woman. Her continued youth added to the mystique. The original, the mother, was also known as Widow Paris. It was she that began the empire. Tell me more about Marie Laveau. The Laveau tomb, where one or both of the Maries are believed to be buried, is in St. Louis Cemetery No. 1. It is a popular shrine for practitioners and tourists alike.
I myself take tours through the cemetery on a regular basis. Really? Do you have any running this week? No, but the cemetery is open to the general public as well. Tak se možná taky stavíme na hřbitov. Ještě se pokecáme na téma současné voodoo. Tell me about current voodoo. Many people think of voodoo in terms of magic spells or gree-gree. That kind of practice is actually called hoodoo and is only a part of true voodoo. Voodoo, the religion, has a strong following in New Orleans. In fact, it is growing quite rapidly. There are several voodoo churches or temples in the city, and others all across the United States. African Americans see it as a tradition all their own. Whites, and there are many in the religion, are attracted to it because they think it is exotic. I personally am more interested in the history of voodoo. Some of the new movements are copying Haitian or even African voodoo. But it is the voodoo of New Orleans that I find so intriguing. Takže máme tady nový téma voodoo, teda ohledně toho té odnože voodoo společností. What exactly is hoodoo? Hoodoo refers to magic folk traditions of the South. Hoodoo is a bastard of voodoo. Many of the gree-gree are similar, but hoodoo does not have the religious aspects of voodoo. Tak ještě by mě zajímalo něco ohledně voodoo vražd. What do you know about Co nám řekne takovýhle člověk? The killings in the newspaper. I know they have nothing to do with true voodoo in New Orleans. Zajímají mě ještě hadi. Do you know anything about snakes? You have perhaps noticed the museum snake, Mr. Nejenom Knight? vašeho muzea. They are beautiful creatures. Do you not agree? And the tourists seem to associate them with voodoo. Taky si je začínám spojovat s voodoo. Už jen proto, že jsme u té oběti té vraždy na toho jezera našli hadí šupinu a v písku stopu, jako kdyby se v něm válelo něco haditovitého. Buď had. A nebo hadice. No, můžeme ještě pokecat třeba o New Orleans, když What do you think to of jsme v all? podstatě rozebrali. It is the only city in the United States, as far as I am concerned. O sobě. Tell me about yourself. Me? Yes, if you don't mind. What is it you wish to learn? Muzeum voodoo. Why did you open a voodoo museum? The subject has fascinated me all my life, and I wanted to help preserve the cultural heritage it represents. Pozadí voodoo. What kind of background in voodoo do you have? Let us just say I cut my teeth on it, Mr. Knight. It is in my blood. Do you do anything besides run the museum? No, the museum does not make me a rich man, but my material needs are simple. I prefer to focus on my one true interest in life. Náboženské vyznání. To je nějaký těžký pohan. What are your own religious beliefs? My beliefs are too personal and too complex to discuss with a layman, Mr. Knight. Cokoliv. Just tell me anything. I am originally from the West Indies myself, you know. Really? What brought you to New Orleans? I was drawn here for personal reasons. Just tell me anything. I am a vegetarian. Really? I can't imagine living without meat. That must be the hunter in you, Mr. Knight. Just tell me anything. I am not an easy person to get to know. I am a very private man. Isn't that unusual for someone in the museum business? Not at all. My displays speak for me. Dobře, kašlem na to. Actually, I can't think of a thing. Then let us discuss something else. Myslím, že jsme už dodiskutovali. Odejít. No, dozvěděli jsme se to hlavní.
nám asi teda nezbývá nic jiného, než pokračovat dál odsaď, protože tady už asi opravdu nic nevymyslíme. Large, elaborate drums occupy a corner of the museum. Takže opouštíme krámek. The voodoo shrine is Jasně, to jsem tam nechtěl. A jdeme pryč, odejít na mapu. Thanks a lot. Bye now. Come back again. Takže podíváme se do rezidence Moonbeamové, to je teda ta paní. a sign on the front door of Magenta's home reads, Aha, attuning with the spirit takže tam se realm, nedostaneme, back on vracím June se. 22nd. To je ta pěkná paní z toho obrazu ve Voodoo muzeu. A my se teda vypravíme kam? Na hřbitov svatého Ludvíka. Tak to je teda hřbitov, jak má být. Ještě se teda podíváme, co nám přibylo v naší knize zápiskové. Hned za rohem knihkupectví u svatého Jiří se nachází voodoojenka jménem Magentia Moonbeamová. To je ta paní, co jsme se teďka chtěli dostat. Později během týdne bych si s ní měl promluvit. Takže Marie Lvová, newyorská královna voodoo. Takže to už je nějak moc jmen, tyjo. Magenita Moonbeamová teda není v tom případě Marie Lvová. Ta Marie Lvová je z toho obrazu. Marie Lvová, New Orleanská královna voodoo, je pohřbena na hřbitově svatého Ludvíka. Měl bych se jít přesvědčit na vlastní oči. Doktor John chová hada ve svém muzeu voodoo. To velká opravitá krajta. Určitě bych na nich nechtěl narazit někde v temné uličce. No, jako ani ve světle. Kéž bych mohl získat malý vzorek její šupiny. Pochybuju, že by to doktor John ocenil, kdybych se ho na rovinu zeptal. No nic, jsme na hřbitově. Tady je zase 1000 věcí. A vypadá to tak, že teda hřbitov si dáme zase příště.